Projeli jsme devatero měst a devatero údolí. Přejeli jsme devatero řek a devatero kopců. Všude jsme bedlivě pátrali po jasné princezně. A našli jste ji? Nenašli, nejasnější, pane králi. Jeli jsme dnem i nocí, za svítání i za poledne. Našli? Nenašli, nejjasnější. Našli? Nenašli, nejjasnější, pane králi. Našli? Nenašli. Našli? Nenašli. Našli? Nenašli. Našli? Nenašli. Nenašli, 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 nenašli. Našli? Nenašli. Našli, moji rácové. Našli, našli. Našli. Nenašli. Vidíš, to proto, že jste to všechno tak zamotali. Já už vás nebudu poslouchat.